Seznamy poslanců byly podle vylosovaného pořadí vám byly rozdány do lavic. Upozorňuji všechny poslance a interpelované členy vlády, že pokud budou vyčerpány interpelace na předsedu vlády Andreje Babiše, bude ihned zahájen blok interpelací na ostatní členy vlády. Nyní bych dal slovo paní poslankyni Markétě Pekarové Adamové, ale ta je omluvená, takže dávám slovo panu poslanci Volnému, který bude interpelovat předsedu vlády Andreje Babiše, kterého mezi námi vítám, ve věci zahraniční vojenské základny v Moravskoslezském kraji. Prosím, pane poslanče. Pardon, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. Dobrý den, dámy a pánové. Pane premiére, čerstvě zvolený místopředseda ODS pan Vondra zmínil na kongresu ODS možnost vybudování vojenské základny cizí mocnosti na území Moravskoslezského kraje, konkrétně na letišti Leoše Janáčka, známého také jako letiště Mošnov. Reakce veřejnosti v mém kraji byla prakticky okamžitá, velmi prudká a většinově negativní. Konzultoval jsem tuto otázku s hejtmanem Moravskoslezského kraje a byl jsem ujištěn, že pokud se něco zvažuje, je ve hře pouze legitimní a podle mne i chválihodná snaha kraje o umístění jednotek vzdušných sil armády České republiky. Chtěl bych vás poprosit o komentář k této situaci. Děkuji. Děkuji za nevyužití času a prosím pana premiéra o odpověď. Prosím. Takže dobrý den, vážený pane předsedající, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Já jsem byl překvapený návrhem nebo úvahou pana Vondry. My nemáme žádnou indikaci, ani nevidím důvod, aby jsme měli novou leteckou základnu Ostravy. Takový návrh od Spojených států nepřišel a já myslím ani nepřijde, protože ani to nemá smysl a my to určitě o tom ani neuvažujeme, ani nevidíme na to důvod. To znamená, nechápu, jak to, odkud to vzniklo, proč to vzniklo. A co se týká pana hejtmana, tak já chápu jeho snahu, že tam má letiště, které je poloprázdné. A jeho předchůdci vlastně místo toho, aby se snažili pro to letiště zařídit nějaký biznis, tak bohužel dopustili, že všechno to lítá do Katovic. A teď samozřejmě to napravovat je velice, velice těžké. Nemluvím o tom, že plno hejtmanů se snaží mít vlastní letiště, co považuji za nesmysl. A my skutečně, já jsem dlouhodobě podporoval spolupráci letiště Praha, letiště Ostrava. Tam došlo i privatizaci ty opravárenské haly. Z konkurzu tam bohužel letiště se o to neucházelo, takže žádné synergie nevznikly. Takže já můžu jenom zopakovat, že my určitě nemáme takovou informaci. Já si myslím, že to není na místě, ani to nechceme a naše armáda má dostatek letišť a zázemí a určitě neuvažuje o tom, aby hledala další nějaké nové letiště, které samozřejmě by si vyžádalo zase velké náklady, takže ani ten návrh pana Vondry, ani možná pan Vondra, který by chtěl to letiště nějak oživit, tak není to na stole a my určitě o tom neuvažujeme, ani to nechceme. Děkuji. Pan poslanec má zájem o doplňující dotaz? Je tomu tak, prosím. Děkuji. Mě ta vaše odpověď naplnila takovým mírným optimismem, pane premiére. Nicméně, protože jsem sice v politice krátkou dobu, tak vím, že věci na bojišti nebo situace na bojišti se mění každým okamžikem a ohlasy z místních buněk ODS, které byly ve své podstatě i velmi proamerické a pro tuto základnu, tak tedy my z Hnutí jednotných jsme se rozhodli, že vytvoříme petici proti vzniku této základny
na území Moravskoslezského kraje. Text této petice nabídneme k podpisu jak krajským zastupitelům na příštím krajském zastupitelství a tímto bych vás chtěl poprosit, abyste tuto petici na některém z příštích jednání parlamentu podpořil i vy. Děkuji. Děkuji. Nevím, jestli pan premiér má zájem o reakci na tuto doplňující otázku. Prosím. Já to beru na vědomí, ale si myslím, že ta petice ani není na místě, protože to skutečně není vůbec reálné, ale já tomu rozumím a beru to na vědomí. Děkuji a nyní prosím pana poslance Stanislava Blahu, který bude interpelovat pana premiéra ve věci elektronické dálniční známky. Připraví se paní poslankyně Richterová. Prosím, pane poslanče. Vážený pane premiére, tak už to vypadalo, že ostudu vaší vlády ohledně elektronické dálniční známky vyřeší ajťáci z Hackettu, kteří České republice ušetří zmiňovaných 400 milionů korun. A nakonec zjistíme, že celý systém měl mít jednu tajnou funkci, a to špiclování lidí. Nezlobte se na mě, ale tohle je velký posun Gorvalovu velkému bratrovi. Zodpovězte mi prosím otázku, proč má stát pomocí tohoto nástroje ukládat údaje o kompletním pohybu konkrétního automobilu po českých dálnicích. Co mě nejvíc ale na této včerejší informaci zarazilo, bylo, jak se k věci vyjadřovali všichni dotčení představitelé státu. Šéf SFDI Zbyněk Hořelica i náměstek na ministerstvu dopravy Tomáš Čoček, pod něhož tato agenda spadá, novinářům řekli, že nic nechtějí komentovat, dokud se situací neseznámí pana ministra Havlíčka a i ex-ministr Kremlík, který na celé této show nese zásadní vinu, odmítl cokoliv komentovat. I pan ministr Havlíček nejprve řekl, cituji, vše jsem ověřoval, ale tím, že je část zakázky v bezpečnostním režimu, nemůžeme detaily tohoto charakteru komentovat. A přestože následně po tlaku médií odpověděl, že to určitě není proto, aby se zjišťovalo, jestli jede Franta Vomáčka na rande, tak já mám hlavně pocit, že stát vůbec nechtěl, aby občané této země se o této skryté špiclovací funkci dozvěděli. Vážený pane premiére, prosím vás o odpověď na následující. Jakému účelu stát potřebuje sbírat a ukládat data o pohybu vozidel po dálniční síti a hlavně proč stát tuto funkcionalitu nového systému zatajoval? Nemohu si pomoci, ale je to pro mě naprosto nepřijatelný krok, kdy stát vstupuje do života občanů navíc bez jeho vědomí. Děkuji za pozornost. Děkuji. Prosím o lepší dodržování času a prosím pana premiéra o odpověď. No, tak samozřejmě je to lež. Je to zase lež těch médií. Já teďka nevím, jestli to byla sekta Respekt Bakalova, která vypustila tuhle lež. Ale je to lež. A nic takového není. A stát určitě své občany nešpicluje a nechce špiclovat. Není na to nejmenší důvod. Ty kamery samozřejmě mají jenom jednu funkcionalitu z hlediska zájmu státu a to je zaznamenat auto, které nemá zaplacenou dálniční známku. A teď to má být ta elektronická. A na základě toho je hned hlášeno to auto na policii a policie koná. To je jediné, co my řešíme jako stát. Takže samozřejmě my máme tady bezpečnostní sbory, které předložili požadavky na informační systém elektronické dálniční známky, který je v souladu se schváleným zákonem 13/1997 o pozemních komunikacích. A samozřejmě my jsme to výběrovou tu zakázku zrušili proti vůli těch dvou pánů, které jste jmenovala, které já jsem vyzval k rezignaci. I prvního náměstka Čočka na ministerstvu dopravy, i pana Hořelicu. Ale oni nerezignují, protože mají pocit, že nepochybili. Já si myslím, že pochybili. Bylo to mimo vědomí vlády, mimo vědomí mé.
A samozřejmě na druhé straně my tady hlavně řešíme bezpečnost našich občanů. A bezpečnost našich občanů je pro nás prioritní. To znamená, že naše bezpečnostní složky mají nějaké požadavky, aby se zabránilo například teroristickým útokům. Takže to není tady špiclování, tady nikdo nikoho nešpicluje, ale my musíme respektovat přece požadavek zpravodajských služeb. A od toho vlastně ty složky tady jsou. Oni to mají řešit. Ano, takže dnes samozřejmě je to o bezpečnosti. Ta soutěž bude vypsaná nově. Je pravda, že nebyla vypsaná správně, že ta část ohledně call centra a e-shopu neměla být pod nějakém režimu. Ale tady samozřejmě nějaké požadavky jsou a je to jenom pro bezpečnost českých občanů, takže žádné špiclování není a já to odmítám, tenhle nesmysl, co někdo napsal a potom všichni to, jak je tradicí, jako opisují a není to pravda, znovu to odmítám. Děkuji, pan poslanec. Má zájem o doplňující dotaz, prosím. Tak tato odpověď by mě mohla uspokojit, kdyby tam zase nezaznívalo to, že jde o bezpečnost českých občanů. Takže ten monitoring tam pochopitelně bude a pokud by tam žádný další robustní systém nebyl, tak o tom míň chápat tu vysoutěženou cenu veřejné zakázky. Celou záležitostí elektronické dálniční známky se zabýval v dubnu loňského roku podvýbor pro dopravu a já tady mám jeden slide z té prezentace, který vám potom, pane premiére, věnuji, kde je jasně ukázáno, jak bude kontrolováno, zda dotyčné auto má nebo nemá zaplacenou dálniční známku. Měli to kontrolovat policisté v autech na dotaz, jak budou využity mýtné brány, které jsou mimochodem majetkem státu, bylo odpovězeno, že nebudou v tomto systému využity, možná pouze některé, a to jenom kvůli nějaké evidenci, aby se vidělo, kolik aut projíždí a nemá zaplaceno, tak aby se na to policisté na ten úsek mohli zaměřit. Teda. Takže celé je to prostě prapodivné a já bych teda stál ještě o další informace a rád bych si s vámi na to téma sjednal schůzku, pokud budete ochotný se se mnou potkat. Prosím o dodržování času a prosím pana premiéra, jestli má zájem o odpověď na doplňující dotaz, tak má prostor. Jasně, já se rád s vámi setkám, není to problém. Znovu opakuji, kdo nezaplatí známku, teďka elektronickou, tak ten systém má oznámit policii, policie koná. Co se týká těch bezpečnostních složek, prosím vás, tak znovu opakuji, není to špiclování našich občanů. Jo? A 21. prosince 2018, cituju, Slovák, který přijal islám, připravoval teroristický útok v České republice. Česká policie obvinila muže pocházející ze Slovenska, bydlícího v Praze, přípravy teroristického útoku a propagandy terorismu. V pátek o tom informoval Český rozhlas. Během domovní prohlídky a tak dále, bomba. Ano, takže naše bezpečnostní složky mají požadavky na to, aby ochránili naše lidi, to je všechno. To znamená, že pokud my, a minule jsme měli avízo z Rakouska, že může u nás někdo být, takže zkrátka to jsou věci, které jsou v režimu, jsou v utajení, já sám je neznám, jsou na to zákony a my nejsme schopni vám vlastně odpovědět na ty otázky, ale znovu opakuju, nikoho nešpiclujeme a pokud BISKA má nebo jiné naše služby nějaké požadavky, tak je to jenom v zájmu toho, aby měli možnost v nějakých asi případech nějakým způsobem zasáhnout. Takže, ale já rád můžeme i nevím, k tomu pozvat nevím, ředitele BIS a můžeme to společně probrat, nemám s tím problém. Děkuji a prosím paní poslankyni Richterovou, která bude interpelovat pana premiéra ve věci dohody ministerstva financí s ministerstvem práce a sociálních věcí na dětských skupinách. Kdy? Prosím paní poslankyně. Děkuji za slovo. Vážený pane premiére, vážení
Vážené kolegyně, vážení kolegové, téma mojí interpelace je úplně jednoduché, ale přitom už dlouho se vlekoucí. Jde o to, že ve slovech tato vláda podporuje dětské skupiny, někdy nazývané jesličky nebo jesle, jako možnost toho, aby typicky se to využívá u dvouletých dětí, se jejich rodiče mohli třeba na částečný úvazek vrátit do práce. Pan premiér o tom psal v Čau lidi nedávno, že o dětských skupinách jednal. Jenže ten zákon, který se jich týká, nějak vypadl z legislativního plánu a tento rok, je zaparkovaný a mě zajímá, kdy dojde k dohodě, která umožní jeho projednávání. Z těch informací, jak doposud probíhalo připomínkování a nesoulady, je evidentní, že pan premiér potřebuje zjednat, aby ministerstvo financí a ministerstvo práce a sociálních věcí našlo řešení. Kvalitní péče o malé děti je totiž dost drahá, ale i ekonomicky se vyplatí. Jsou na to i ekonomické studie, že z dlouhodobého společenského hlediska ve vyšší porodnosti, vyšší zaměstnanosti, menším kariérním propadu se kvalitní předškolní péče o malé děti vyplatí. Jenom teď je potřeba tyhle poznatky přetavit v konkrétní krok, a to je v dohodu mezi ministerstvem financí a MPSV o tom, jak bude konkrétně vypadat financování dlouhodobé, ne z evropských fondů, ale dlouhodobé nastavení financování dětských skupin v naší zemi. A asi tuhle dohodu nemůže prosadit nikdo jiný než předseda vlády. Proto se vás ptám, pane premiére. Děkuji, děkuji za dodržení času a prosím pana premiéra o odpověď. Takže děkuji za dotaz. No, já s vámi souhlasím, akorát nesouhlasím s tím, že je to předseda vlády, který tady to válcuje. My máme koaliční vládu, my jsme tuhle problematiku řešili a samozřejmě já sám jsem navštívil několik dětských skupin a mateřských školek, protože pro mě dětská skupina je vlastně takový komplementární součást péče o děti, protože zkrátka dneska ty podnikatele, kteří mají ty dětské skupiny, tak jsou schopni za 3 měsíce takovou dětskou skupinu založit, vytvořit, získat veškeré povolení. A samozřejmě u těch mateřských školek, které jsme taky velice pečlivě sledovali, protože v září 2018 jsme vyhlásili dotační titul na mateřské školky a 600 milionů bylo za 16 sekund pryč, tak potom jsme to znovu opakovali a celkově tam šlo několik miliard. Takže paní ministrně Maláčová, pan ministr Plaga deklarovali na koaliční radě, že mají soulad, to znamená, že MŠMT považuje dětské skupiny za komplementární součást péče o děti ve věkové skupině do 3 let, věku spolu s mateřskými školami, které vzdělávají děti ve věkové skupině 3 až 6 let. Ano, a MŠMT akceptuje možnost péče o děti v dětských skupinách do věku 3+. A to v obcích, kde nejsou vytvořeny dostatečné kapacity v mateřských školách pro tuto věkovou skupinu. Takže my to samozřejmě řešíme. Pro nás je to důležité proto, aby matky, my jsme za minulé koaliční vlády několikrát dávali daňové výhody pro pracující rodiče na první, druhé, třetí dítě a v tomhle směru jsme první v Evropě, ale samozřejmě je důležité i to zázemí, a to znamená, aby naše matky měly kam dát děti. No a je to samozřejmě v každém regionu jiné. Já jsem různé ty organizace, které to evidují, jsem s nimi jednal na úřadě vlády. Co se týká financování, my jsme v rámci programu, evropského programu 2000, tohoto 2014-2020, vyčerpali 8 miliard. A je pravda, že paní ministryně Maláčová přišla s tím, aby jsme to financovali z českého rozpočtu.
A my jsme se domluvili, že přece jenom v rámci Ministerstva práce sociálních věcí těch takových, řekněme, programů, které mají smysl, které nejsou nějaké analýzy a semináře a nevím co všechno, ty měkké, z kterých nic nepadá, toto je důležité. Proto jsme se domluvili, že teď jedná paní ministryně Dostálová o částce asi 2 miliardy korun na toto programové období. No a samozřejmě já teď v sobotu letím do Portugalska na setkání přátel Koheze a 6.6. jsem v Bruselu, jednám se Charles Michelem o tom, protože 22. bude Evropská rada o příštím finančním rámci, o příštím rozpočtu evropském. A my samozřejmě tam chceme prosadit ty věci, které my považujeme za důležité a ne, co nám nadiktuje Brusel. Takže v tomhle směru pro mě, jestli přijde o peníze z Evropy nebo z českého rozpočtu, ve finále je to jedna koruna. Euro se promění na korunu, jsou to koruny, které musí být smysluplně investování, takže my teďka to půjde na vládu. Já se divím, že jste to teda neměli už na sociálním výboru, určitě by vás paní ministryně o tom informovala, jak to všechno proběhlo. A víceméně je tam shoda. Paní ministryně chce změnit název dětské skupiny na jesle. To jako je v podstatě, bude určitě tady debata ve sněmovně. Takže my s tím spěcháme, ale není tam problém, že by... Já jsem se ptal, jaký je převis paní ministryně Maláčové. A ona řekla, že převis nemá. Já jsem ji lidi vyzval na Facebooku a jsem rád, že čtete v neděli moje Čau lidi. To mě potěšilo. A napsali mi někteří Ostrava Poruba, že jim chybí mateřská školka. No když jsem to zjistil na MMR, tak vlastně nevyhověly ty žádosti a nemohla ta žádost být akceptována. Děkuji a paní poslankyně má zájem o doplňující dotaz, tak prosím. Děkuji za odpověď. Vlastně pokud vím, tak v rámci otevřeného dopisu od ekonoma pana Pertolda byly odhady, že chybí až 14 000 míst té předškolní péče, že to není o tom, že by zoufalí lidé volali, ale že pokud by ta místa byla, tak by je využili, mohli by víc využívat částečné úvazky a podobně, takže to jednak k té poptávce. Rozumě tam je potenciál na několik tisíc míst bezesporu. A nyní, vy jste sám řekl, že teďka to půjde na vládu. Ta moje otázka je úplně jednoduchá. Kdy to půjde na vládu a bude tam už dohoda mezi ministerstvem financí a ministerstvem práce? Já jsem ráda, že už se vyjasnili rozpory MŠMT a MPSV, ale ten zásadní rozpor byl ve výši příspěvku mezi financemi a MPSV. Na druhou stranu, evropské fondy to nespasí všechno. Naše státní peníze budou muset postupně být taky garantované. A jak jsme si řekli, je to velice důležité, na tom se shodneme všichni. Čas, děkuji. Paní poslankyně, děkuji. Prosím pana premiéra odpověď na doplňující dotaz. No, já nevím, kde je to pan Pertolt, ani nevím, kde to vzal, ale asociace dětských skupin, a to dvě, pokud vím, tak mi hlásili, 5 500 a problém je v tom, že samozřejmě rodiče někdy podají přihlášku na dvě místa, takže vlastně ten skutečný zájem je úplně trošku jiný. No a samozřejmě paní ministryně Maláčová vehementně prosazuje velký rozpočet z Evropy na její rezort a já nevidím důvod, proč bychom nemohli, když jsme to dostávali v Evropě, proč bychom to nemohli dostávat i v tom příštím období, tam asi se v tom neshodneme. Žádný problém není, paní ministryně neeviduje žádný převis. Teď jsme se domluvili, že paní Dostálová zjistí ještě možnost využití a přesunu jednotlivých evropských peněz mezi fondy, které nejsou tak čerpány, takže se to řeší a není žádný problém. Já myslím, že my za období, co jsme v politice, teďka mluvím za hnutí od roku 2014 do 2019, jsme dali do
celkově do školství, do infrastruktury 26 miliard. I české peníze, i evropské peníze. Jo? A jenom do mateřských školek to bylo 5,3 miliardy, základní školy byly 16 miliardy a tak dále. Takže já myslím, že to sledujeme, děláme maximum. Je tam absolutní souhlas mezi paní ministryní Maláčovou a panem Plagou a určitě i s ministryní financí paní Schillerovou. Děkuji. Než pozvu dalšího řečníka, mám zde sadu omluvenek. Omlouvá se nám pan poslanec Pavlas od 15 hodin do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Pustějovský od 15.45 do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Omlouvám se já, tady Vojtěch Pikal, od mezi 16.30 a 17.30 z pracovních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Bžoch mezi 14.30 a 17. hodinou z důvodu jednání. Omlouvá se pan poslanec Holomčík mezi 14.30 a 18. hodinou z pracovních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Antonín Staněk z dnešního jednání od 14.30 do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Omlouvá se paní poslankyně Kozlová mezi 14.30 a 21. hodinou z důvodu návštěvy lékaře. Omlouvá se pan poslanec Čižinský mezi 15 hodinami a koncem jednacího dne z osobních důvodů a omlouvá se pan poslanec Králíček mezi 15 a 18 hodinou z pracovních důvodů. A nyní pan poslanec Bartoš bude interpelovat ve věci dalšího osudu stavebního zákona. Prosím. Děkuji. Vážený pane premiére, já bych se chtěl na vás obrátit ve věci dalšího osudu stavebního zákona. Už v minulém období a vlastně v loňském roce jsme se všichni shodli, že je potřeba urychlit stavební řízení v České republice. Ostatně digitální poklad, digitální technické mapy jsme spolu s vašimi poslanci i s ministerstvy dodali tuto legislativu už v loňském roce. Ale vlajkovou lodí celého zrychlení stavebního řízení měl být návrh a celková rekodifikace z pera Ministerstva pro místní rozvoj a paní ministryně Kláry Dostálové. Já bych chtěl říci, a nebojím se to říci, že paní Klára Dostálová tento úkol nezvládla a vy jste jakýmsi způsobem se stal i garantem toho, že to bude dále pokračovat. Návrh toho zákona měl celou řadu problémů. Došlo k naprostému outsourcingu, takže způsob přípravy byl zcela veden s dominantním podílem soukromého zájmového subjektu. Byla to Hospodářská komora. Objevily se zde formální vady v procesu přípravy, jako rozpor s legislativními pravidly vlády, třeba i vlastně pouze čtvrtinového vypořádání připomínek, ale dokonce zde nebylo ani stanovisko legislativní vlády k věcnému záměru. Zákon předpokládá naprostou centralizaci a vznik jednoho mega úřadu, který bude řešit stavební řízení v celé České republice. Dále jsou tam výhrady třeba k oslabení veřejného zájmu anebo i nedůvodné posílení stavebníka, například snížení požadavku na výstavbu infrastruktury a další. Tento zákon rozporovali i lidé ze samotného Ministerstva pro místní rozvoj. Ostatně i Ministerstvo vnitra hovoří o předpokládaných finančních nákladech celé resystemizace a vzniku mega úřadu v hodnotě stovek miliard a zastavení na 18 měsíců činnosti stavebního řízení o 50%. Jakým způsobem budeme dál pokračovat ve věci stavebního zákona? Čas. Vrátí se vláda na začátek nebo vstoupíte do debaty s poslaneckou sněmovnou? Děkuji. Děkuji, poprosím o lepší dodržování času a prosím pana premiéra o odpověď. Děkuji za slovo. No, já myslím, že ta interpelace není aktuální, protože samozřejmě celý ten rekodifikace stavebního zákona měla nějaký vývoj. Je samozřejmě velká ostuda, že v říčci jsme až někdy na 157. místě, že u nás všechno stavební řízení trvá 5,5 roku a dálnice 13, tak teďka jsme i předložili další zákon, kde to chceme snížit. No a ano, je to klíčový stavební zákon a my si myslíme, že musí být dohoda se všema. A samozřejmě, vy jste tady mluvil o stovkách miliard, to je samozřejmě nesmysl. I to, co vnitro dalo
na vládu, co jsme ani neprojednávali, že budeme stavět nějaké nové stavební úřady, není pravda a není to aktuální. Je pravda, že ta komunikace paní ministryně nebyla úplně ideální, ale já jsem potom do toho vstoupil, já myslím, že 13. ledna jsme spolu seděli s předsedou svazu obcí a mě s panem Luklem a s ministrem vnitra a s panem náměstkem Mlsnou a domluvili jsme se na postupu a myslím, že od toho momentu to nabralo úplně jiný směr a já si myslím, že je důležité, aby jsme se všichni na tom zákonu domluvili, protože to není zákon jenom pro tuto vládu, ale pro další vlády. Takže co se týká toho připomínkového řízení, samozřejmě tam velké množství, celkem 7700, z toho 6500 zásadních. Ke stavebnímu zákonu bylo uplatněno 5700 připomínek, takže tam jsou vlastně dva zákony. Takže MMR, včetně paní ministryně, zahájilo intenzivní jednání s připomínkami místy, aby se našla shoda a samozřejmě ty připomínky musí být vypořádány. Já předpokládám, že by měly být do konce března, potom to půjde na LRV a doufám, že na vládě to budeme mít v květnu. Tam jde o to, my samozřejmě jsme byli osloveni teď ODS, jsme měli jednání vlastně tento týden s předsedou ODS Fialou a s panem poslancem Kupkou a samozřejmě my jsme rádi a my s opozicí budeme spolupracovat, takže ta schůzka byla konstruktivní, my jsme se domluvili na jsme informovali, jaký je další postup legislativní práce a že MMR bude spolupracovat s výborem pro veřejnou správu a regionální rozvoj, kde určitě i Piráti mají své zastoupení, takže ten výbor by rozšířil zaměření své pracovní skupiny pro elektronizaci stavebního řízení o nový stavební zákon, takže v tomhle směru si myslím, že budete u toho a není problém. Já jsem rád, že máme stejné názory s opozicí na jádro a na to, že potřebuje rychleji stavět. Určitě ano a my jsme v tomhle směru otevřený a myslím si, že ta kritika není na místě, protože my jsme vlastně vyslyšeli ty připomínky i svazu obcí a měst, i v rámci ministerstva vnitra, a i ta debata s ODS byla velice konkrétní a určitě budeme rádi o tom i s vámi diskutovat v rámci toho výboru nebo separátně, to záleží na vás samozřejmě. Děkuji a pan poslanec Bartoš má zájem o doplňující dotaz. Prosím. Já vám děkuji, já bych vám chtěl doplnit informaci. Ta skupina je pokračování digitální skupiny, která vyřešila digitální technickou mapu. Jsou tam zástupci i stran vládní koalice, již byla zřízena. Jsem rád, že tedy budeme plnohodnotným partnerem v tomto procesu. Já bych se ještě vrátil k tomu zásadnímu, co ten zákon vlastně zavádí. A to je vznik toho centrálního stavebního úřadu, toho mega úřadu. V té studii ministerstva vnitra jsou skutečně vyčísleny poměrně velké náklady, nehledě na to, jestli se bude stavět nový barák nebo stavět nové počítače, nebo kupovat nové počítače, ale hovoří se tam o přesunu 7 až 13 tisíc úředníků, kteří v tuto chvíli nejsou zaměstnanci státu, jsou v těch samosprávách a v těch regionálních celcích pod centrální stavební úřad, tudíž teda pod zákon o státní službě. Já jsem vás na to i upozorňoval při našem setkání. Moje otázka tedy bude přímá. Stále je ve hře ten centrální stavební úřad, nebo od tohoto upustíme a půjdeme skutečně cestou zefektivnění? Děkuji a prosím pana premiéra odpověď na doplňující dotaz. Není, to se změnilo po té schůzce a my samozřejmě na té schůzce s paní ministryní Dostálovou jsme byli dva a to jeden za stát, to jsem já, který chci stavět dálnice obchvaty, obchvat Prahy, kde mimochodem váš primátor Prahy do toho ani nemůže mluvit, je podjatý,
A v Uhříněvsi je nějaký úřad, kde jsou dvě dámy, jedna byla údajně nemocná a ty rozhodují o obchvatu Prahy. Tak to je absurdní. Jo, takže my samozřejmě jako stát, jako liniové stavby, jako ty prioritní stavby pro prospěch občanů této země potřebujeme mít centrální úřad. Není to vůbec o přesunu nějakých tisíci úředníků. Ty úředníci zůstanou tam, jak byli. Samozřejmě bylo by ještě lepší, abyste interpelovala paní Dostálovou, protože já to všechno nemůžu vědět, ale v tomhle směru i svaz obcí byl v pohodě. Jednání z ODS, pan Kupka, ten má taky kvázi střet zájmu, protože je starosta, takže všichni jsme u toho a hledáme kompromis a žádné přesuny ani nové věci nebudou, takže to se změnilo, ale je pravda, že stát by měl jasně říct, když bude stavět jadernou elektrárnu nebo dálnice, nebo obchvaty, že není možné, aby všude děti země nám blokovali všechno a my teďka čekali na nejvyšší správní soud v Brně na obchvat, nevím, co to, obchvat Přerova roka půl, ano, a ten pán to dělá ze sportu. Zásadně všechno blokuje. Jo, takže potřebujeme skutečně to zrychlit a já myslím, že určitě se domluvíme a že je to v prospěch všech občanů a není to pro tuto vládu, je to pro všechny ty příští. Tak. Děkuji. Paní poslankyně Červičková se omlouvá od 16.30 do 18 hodin z pracovních důvodů a nyní bude pan poslanec Kupka interpelovat věci inovativní linky na toustový chléb. Penam, prosím. Vážený pane premiére, já bych chtěl obrátit pozornost vaší i kolegyň a kolegů k příběhu takzvané inovační linky na výrobu toustového chleba Penam a na 100 milionovou dotaci, kterou obdržel Agrofert. Teď vycházejí na povrch nové informace, které i pro ty, kteří jinak Agrofertu fandí, jsou zneklidňující, protože těch 100 milionů mělo plynout z dotačního programu s názvem Inovace. A podle oficiálního manuálu Ministerstva průmyslu měly ty peníze sloužit na zvýšení inovační výkonnosti podniků. Podpořené měly být jen firmy, které sami vyvinuly unikátní know-how, případně jej vytvořily ve spolupráci s vysokými školami, vědci a výzkumníky. V rozporu s tím základním zaměřením bylo ale už vyjádření ředitele pekárenské divize Penam Milana Prauze při slavnostním zahajování provozu, který řekl, že chce mít linku, která je stejná jako ty nejmodernější linky v Evropě. Zdůrazňuji, která je stejná jako ty nejmodernější linky v Evropě. A potom je zajímavé i to, jak se dnes k celé dotaci vyjadřují hodnotitelé, kteří tomu záměru dali 64 a 65 bodů, podmínkou bylo získat alespoň 60, tak jeden z nich říká, že kdyby tehdy býval věděl, že pravděpodobně podobnou technologii už Agrofert využíval v Německu, takže by nikdy ten projekt nemohl dostat bodové hodnocení za inovaci a propadl by. Tady cituji doslova, stejně jako další zjištění, která jasně vyvracejí, že by mělo jít o inovativní projekt. Konec konců i ta samotné zařízení bylo obstaráno standardní cestou. Já bych se tedy chtěl zeptat, pane premiére, kdo zaplatí těch 100 milionů korun, zda půjdou z peněz daňových poplatníků a chtěl bych se zeptat, zda vám připadá správné, že Agrofert o tu dotaci žádal a zda vám připadá správné, že tu dotaci získal. Tak, prosím o dodržování času a prosím pana premiéra o odpověď na tuto interpelaci. Pane poslanče, vy jste na tom jednání teďka o tom stavebním zákoně působil celkem normálně. Ale teďka nemám pocit, že působíte normálně. Jako tady my máme nějaký zákon, paragraf 110. Každý poslanec má právo interpelovat vládu nebo její členy ve věcech jejich působnosti. Máte pocit, že vláda je majitelem Agrofertu? Možná jste nesledoval včera, že tady byla nějaká tiskovka, kde, jak jste všichni křičeli, že se budou vracet nějaké peníze. Jo, za vás se vraceli 32 miliard. A včera z toho vypadlo, že vlastně údajně Evropská komise uznala ty nějaké firmě bývalé,
že tam hledají ještě 1,6 milionu korun, takže len se potvrdilo to, že se nic vracet nebude. A já vůbec bych ani neměl se s vámi o tom tady bavit, protože považuji tu debatu za absurdní. Ale když už jste to začal, tak celkově ta investice je 617 milionů. 617 milionů. To znamená 100. Ty dotace si víte na to, aby se podnikalo, na to jsou. A ten zbytek dala ta firma. Zaměstnala lidi. To asi je pro vás těžko pochopitelné, takže já to nechci ani moc tady jako řešit. Já len vím, že když přišel ten auditor a říkal, no to je střet zájmu Babiše, a ta dotace byla přidělena 8.2. údajně 2017. Střet zájmu. Akorát taková malá chybička se vloudila, že ten střet zájmu začal platit 9.2. Tak ten auditor řekl, to nevadí. To není inovace. Takže o účelovosti toho auditu, pane poslanče, nepochybujte. Jo? Takže já len to chci říct tomu, že je to nesmysl a vůbec nechápu, co vás to napadlo tady řešit. Stačí, že máme europoslance, který se připravují na křížovou výpravu do České republiky. Naši Peksa a Dechovský a paní Hohlmajer. Těšíme se na ně. Děkuji, pan poslanec má zájem o doplňující dotaz. Tak prosím. No, já pevně věřím, že o tom, jestli je někdo normální a působí, tak nerozhoduje to, jestli je nebo není kritický k vládě a k vám, pane premiére. Já jsem se přesto chtěl zeptat na tu dotaci, protože souvisí s působností vlády, protože o té dotaci rozhodovalo ministerstvo. O tom není sporu a tím pádem je to v působnosti vlády a naprosto to patří sem na debatu. Stejně kdyby nebyl tam tento argument, tak je to naprosto přiléhavý dotaz a interpelace, protože se samozřejmě týká vašeho působení. Já bych znovu pokládal ty otázky, protože jsem na ně nedostal odpověď. Přijde vám správné, že ministerstvo tu dotaci udělilo a že o ní Agrofert žádal, i když nenaplnil podmínky inovativnosti? To je věcná otázka. Na ní vlastně není ani nic tolik politického, jak by se mohlo zdát. A další dotaz, protože Agrofert žádal už předtím o jinou podobnou linku pro společnost Profrost, a tehdy žádnou dotaci nezískal, přestože to bylo velmi podobné. Tak jak se to má s touto dotací? Děkuji. Prosím pana premiéra o odpověď na doplňující dotaz. Mě vždycky fascinuje, že lidi, kteří tady udělali velké škody, tak mají jako tu drzost takhle vystupovat. A víte, tam byly volby, už nevím, jak to bylo, ale jsem šel mezi občany, jsem dostal informaci, že nějaký královský průvod. Tak jsem tam šel, přišli koně, koukám na to a sedí tam Bendl. A vy jste tam taky, tuším, seděl. Takže těch 100 milionů šlo na výrobu toastového chleba a zaměstnalo to lidi. Vy jste v roce 2008 udělal smlouvu na královský průvod za 43 milionů, takže spíš vysvětlíte lidem, jak jste privatizovali nemocnice s Bendlem a proč si dávali 43 milionů na takové nesmysly, jo, prosím vás. Takže nechte to být radši, jo, zkuste se chovat normálně. Já Agrofert neřeším, já jsem takhle odešel a ta firma zaměstnává 35 tisíc lidí, jo, a něco tady dělá pro tuto zemi, hlavně ty, co jsou tam zaměstnaní. Tak, prosím nějaké držení se tématu taky možná a nyní bude interpelovat pan předseda Fiala ve věci superministra Havlíčka. Prosím. Vážený pane premiére, já jsem ve velkém pokušení tady teď hájit pana místopředsedu Kupku, ale neudělám to, protože já ctím pravidla. Takže uplynulé dny byly plné vládních kaus a afér, na tom se snad oba shodneme. Zhrňme si to, 400 milionů za e-shop pro dálniční známky, o miliardu dražší IT systém na MPSV, třikrát dražší radary na ministerstvu obrany, když si to dáme do kalkulačky, tak nám vyjde zhruba nějaké 2 miliardy. To je za několik dní
vlády hnutí ANO, ČSSD a komunistů, myslím, docela smutný účet. Vy jste to zahrál do autu, vyměnil jste, vyhodil, nevyhodil z ministerstva dopravy Vladimíra Kremlíka. Jenom připomeňme, uhlíková neutralita, tender na výstavbu nových bloků jaderných elektráren, stojící řízení na nového telefonního operátora. To jsou body, které mě napadají jako výzvy, které měl řešit ministr Havlíček ve svém rezortu číslo 1. A vy jste mu k tomu přidal výstavbu silnic a dálnic, podfinancované SFDI a ŘSD, pokažený mýtný tender, díky kterému budeme možná první země na světě, která bude mít dva mýtné systémy, problém s elektronickou dálniční známkou, která, jak jsme se navíc včera dozvěděli, bude špehovat občany, stále nedořešenou celorepublikovou jízdenku pro všechny dopravce, aby si cestující nemusel kupovat cestou z Moravy do Prahy zvlášť jednu Arrivy, druhou Českých drah, nakonec třetí třeba u Oleo Expressu a tak dál a tak dál. Já myslím, že to je celkem dost výzev pro dva ministry, na tom bychom se snad taky mohli shodnout. A já opravdu nechci zhazovat schopnosti pana ministra Havlíčka, ale myslím, že tohle by nezvládl ani ten Harry Potter, kterého jste tady zmiňoval ve svém nedávném projevu. Tak se vás ptám, kdy sáhnete do své údajně nevyčerpatelné studnice těch schopných manažerů a přinesete na hrad jméno nějakého nového ministra, který by aspoň začal řešit ty problémy, které tam reálně jsou. Tak, děkuji za přesné dodržení času a prosím pana ministra o odpověď. Teda pana premiéra, pardon, velice se omlouvám. Člena vlády a premiéra vlády České republiky. Radši, když budete říkat Babiš. Kde začít? Vy jste měli teďka ten sjezd, nebo s ním, nebo co se tam, tak gratuluju, pane. Prosím? Kongres, pardon. Tak jako kdybych tady četl, vy máte ten problém, tu značku, vy jste dostal tu značku zničenou. A nechci o tom tady mluvit, prosím vás. IT jsme zrušili. Nevěděli jsme o tom. Ano, teďka od 1.2. jsme přijali usnesení, že to budeme řešit. Radary, pan Metnar to vysvětloval, ale nech sem přijde, interpelujte ho, já budu rád, nech to vysvětlí. Budu rád, určitě. A já tomu jako nerozumím, tomu dalšímu, takže se tady mluvil o všem. Ono se to těžko vysvětluje. Víte, já jsem byl ve firmě, která má 35 000 zaměstnanců a řídil jsem to se 7 lidí. A vždycky jsem si vybral nějaké věci, na které jsem dohlížel, a když jsem vyřešil problém, tak jsem to posunul tomu manažerovi. Takže já nevím, jak se mám s vámi bavit o řízení, když my dva jsme úplně z jiného světa. Jo, takže ono se to těžko potom jako vysvětluje. Já osobně dohlížím, ne, pan Havlíček nemá, já dohlížím na ŘSD a jsem online s panem ředitelem, i SŽDC, i České dráhy, i teďka jsme investujeme do Baťův kanál a tak dále, takže v tom není problém. Přece když máte velké firmy, je tam management, je tam představenstvo a je tam dozorčí rada. Takže vám úplně stačí jedno za měsíce podívat na výsledek a něco se zeptat, a dneska máme přece všechno online, můžeme si zavolat. A já se divím, že mluvíte o ty IT zakázce, vždyť tam máme, vy tam máte Stanjuru, já tam mám Pustějovského, socani tam mají Onderku. A co tam dělali ty dozorčí radě SFDI? Proč je někdo neinformoval? No protože je podvedli stejně, jak podvedli nás SFDI. Ano? A neobtěžovali se někoho informovat. Takže já nevím, proč mi to vyčítáte, když tam teda je nějaký ten výbor nominovaný sněmovnou, tak nech to taky jako vysvětli. Já jsem se to dozvěděl z novin. A drzost těch úředníků, které jsem víckrát vyzval, aby rezignovali, první náměstek ministra dopravy a předseda ředitel SFDI, který má rozpočet 93 miliardy, je taková, ano. Tak já jsem zvědav, jak teda, ano, a vy budete říkat, jste mi to říkal teďka, když jsme to byli v úterý, že ten zákon o státní službě, že jste to kritizovali, jo, asi jste měl pravdu, asi jsme to nezvládli dobře.
Tak já jsem zvědav, když přijdu a budu od vás chtít, aby jsme vyndali SFDI ze zákona o státní službě, jestli nás podpoříte. Jo, aby se nám ty úředníci nesmáli, jo, například. Jo, takže já si myslím, že určitě nebudu obsazovat ministerstvo dopravy jiným ministrem. Je to definitivní rozhodnutí moje, je to moje kompetence. A já Havlíčkovi s tím budu pomáhat. Ty velké firmy, ty mě zajímají. Proč staví pomaly, co dělají. Plno věcí, je tam národní investiční plán, takže pan Havlíček restrukturalizuje to ministerstvo a nastaví tam nový pořádek, pokud to můžu tak říct. A to je všechno. A já určitě dohlídnu na ty velké firmy, jo, protože tam jsou nové managementy, máme nového šéfa ŘSD, máme nového šéfa Českých drah, máme toto, takže není problém a to jsou klíčové firmy a já si myslím, že to určitě bez problému zvládneme. Já chápu, že někteří lidi, kteří nikdy neměli tolik firem, tak to neumí pochopit, ale je to len systém řízení a věřte mi, že s tím mám celkem zkušenosti. Děkuji a pan předseda bude mít zájem o doplňující dotaz, prosím. Já sice, pane premiére, skutečně nejsem ředitel zeměkoule jako vy, ale řídil jsem jednu z největších veřejných institucí v této republice, která měla 5 000 zaměstnanců, 6-miliardový rozpočet a postavil jsem unikátní kampus, na který se jezdí dva celého světa, který na rozdíl od vašich slibovaných investic opravdu stojí a lidé ho užívají a slouží České republice. Takže se tady na mě nevytahujte, co kdo řídil a co kdo neřídil. Já jsem vám položil jasnou otázku a neptal jsem se vás na ty věci, na které jste mi odpovídal. Já jsem se vás ptal na problémy v obou těch rezortech a říkal jsem vám, že prostě podle mě není možné, aby to zvládl jeden ministr. Připomeňme si, že třeba Martu Novákovou stálo krk to, že nedokázala se posunout dalšímu telefonnímu operátorovi, díky kterému by se zlevnila data. Ministr Havlíček podle mě s tím nějak nepohl s Dukovany, s Temelínem a teď jste ministrovi Havlíčkovi přidělil další podle mě extrémně těžké úkoly, které stojí a kde se Česká republika neposunuje. Tak se vás ptám, jestli to nechcete řešit a nechcete mít dalšího ministra, který by to opravdu posunul. Děkuji. Pan premiér bude reagovat na doplňující dotaz, prosím. Já vás skutečně obdivuju, pane předsedo. Jo, asi neznáte historii, jak Řebíček se stal ministrem dopravy za vás. Měl být Bendl, potom se něco stalo. A proč za vaší vlády stál kilometr dálnice 450 milionů a za nás stojí 150? Víte proč? Vy to dobře víte proč. Tak prosím vás, mě nepoučujte. Řebíček byl majitelem Viamontu, tunelovali jste to brutálně. Já nevím, proč vůbec to otvíráte, tyhle vaše staré průšvihy. Proč to řešíte jako? Jo? My jsme není zkorumpovaní. Havlíčkem jsme přišli z biznisu. Nás nikdo neuplatí. Děláme to poctivě a Havlíček dělá dobrou práci. Dělá dobrou práci. A věřte mi, že ty dva rezorty zvládnem. I to jádro. Takže já nechápu tuhle debatu, ale nepoštěte se do debat, kde nemůžete vyhrát. Já mám dobrou paměť. A jsem vám to dal na Facebook, tam si to přečtěte, vaše průšvihy od revoluce. Děkuji a nyní bude interpelovat pan poslanec Černohorský ve věci seznamu investičních akcí v Národním investičním plánu. Připraví se pan poslanec Munzar. Prosím. Takže děkuji za slovo. Já bych se rád zeptal na to, kde se v Národním investičním plánu vzal seznam staveb, jako je výstavba nového zimního stadionu ve Frenštátě, Hlučíně či Zlíně, protože například je tam uveden také i město Příbor a zde starosta vůbec nevěděl, že se něco takového má stavět, což evidentně bylo překvapení i pro ostatní, protože třeba ve Zlíně už jsou ty stadiony hokejové dva, takže to by bylo třetí. Takže mi by spíš zajímalo, jako z jakých dokumentů jste vycházeli, případně jaká organizace vám nahlásila, že by takovéto stavby měly být realizovány, protože jako investoři jsou tam totiž psány ty jednotlivá města, ale nemá tam o tom nikdo žádné informace. A naopak, proč tam třeba chybí, vy jste sám teď zmiňoval, že třeba v Ostravě Porubě chybí školky, tak jakým způsobem by měli se třeba nahlásit starostové, že by potřebovali, abyste jim teda zajistil nějaké finanční prostředky na dostavbu dalších školek, které chybí v tom Národním investičním plánu. Děkuji. Děkuji za dodržení času a prosím pana premiéra o odpověď.
No, školky tam chybí, protože jsme téměř je vyřešili. A já, když jsem vyzval lidi, tak jsem dostal z té Ostravy, tam se to nepovedlo. Myslím, starosta Letohradu mi psal. 8,5 miliardy jsme tam transferovali z evropských peněz. Řešíme ty skupiny, vaše kolegyně mě tady interpelovala, tak školky tam nejsou. To by byl potom samozřejmě seznam tisíců. Ano. Jak vznikl ten seznam? No, ten seznam vznikl tak, že jsme oslovili, všechny rezorty to dali, všechny naše státní organizace, všechny hejtmani, oslovili jsme primátory a kdo nám to nahlásil, tak jsme to tam dali. No a samozřejmě já jsem rád, že jednotliví ty účastníci s tím pracují. Jo? Takže jsme teďka vlastně otvírali ten, teda začínáme stavět ten Baťův kanál, tak tam mají za 1,9 miliardy do roku 2030. Primátor Prostějova mi říká, není tam oprava zimního stadionu za 168 milionů. Někteří protestovali, že to tam mají, no tak to dáme pryč, to přece není problém, ale toto není, toto je nástroj na to teďka konkrétně, aby jsme připravovali rozpočet roku 2021. Dneska jsem byl ráno v Litvínově, chtějí do stadionu 555 milionů, tak jsme se domluvili, že by majitel Unipetro mohl dát stovku, primátorka nebo starostka stovku, kraj dvě stovky a stát možná 150. Ano, a těch 150 potom já musím dostat do rozpočtu. A pokud pan hejtman Čunek bude stavět nemocnici, asi tady má, no tak si ji postaví. Takže to je pracovní nástroj a sumář a potenciál naší země, protože zkrátka jednotliví ty ministři o tom ani nevěděli, co tam mají. Nevěděli. Ano. Usnesení vlády 2002, rekonstrukce zámku Litomyšl. A co jako? No nic. Pokud to ten ministr nenarve do rozpočtu, tak tam není. Takže ty podklady dávali všichni, no a s tím se bude pracovat, bude se to měnit a pokud samozřejmě někteří protestují, že tam něco je, tak to dáme pryč. Takže to není zákon. To je vlastně potenciál naše země a já myslím, že je to dobře a že s tím pracují ty primátoři, hejtmani. A teďka já samozřejmě s tím pracuju, hlavně se věnuju nemocnicím, protože jde o to cash flow. A nemocnice v Olomouci tvrdí, že na ten pavilon za 3 miliardy je schopna utratit 2021 500 milionů. A porodnice v Brně, kterou tam slibují 20 let všichni, tam vystoupil tam primář, říká 20 let to někdo slibuje. A říkám, teďka to schválíme. A říkám, no a teďka vám dám peníze na stůl, Harry Potter, a kolik utratíte 21? 60 milionů jenom. No tak fajn, píšu si 60 milionů, já si myslím, že 500. Takže dělám len cash flow. Dělám přípravu toho, protože dneska ministerstvo zdravotnictví samozřejmě má takzvané nespotřebované nároky, protože si nechali schválit celé projekty na základě nějakých predikcí, které nenastaly. Oni tě peníze neutratili, potom se to tam objeví v nárocích a potom to zkresluje všechno, takže my chceme to udělat exaktně a je to úplně jiná situace u zdravotnictví než u dopravní infrastruktury, kde máme peníze, chceme stavět a kde nám do toho hážou vidle ty někteří ekologický teroristi. Takže o tom to je a pokud jsou nějaké připomínky, tak my klidně to upravíme. Není problém. Píše plno lidí, přišlo už asi 600 mailů, jsme flexibilní. Děkuju, pan poslanec má zájem o doplňující dotaz, prosím. Děkuji. No, můj dotaz směřoval spíš k tomu, jestli to nebylo získáno z nějakých dokumentů, které třeba už nemusí být aktuální, protože pokud o tom ti starostové nevěděli, tak kdo je teda oprávněn tam něco zařadit, protože si vám přijde nějaký podnět od občana, jestli je jako teda výrazně důležitější než třeba od toho starosty, který požádá o to vyřazení, že nic takového nemá a nemá třeba na to ani prostory, kde to vybudovat. Takže od koho a kam a jakým způsobem se tady případně mají nechat vyřadit, anebo že tam nějaký projekt mají zařadit. Děkuji. Prosím, odpověď. Ještě jedno, já jsem upozornil paní ministryni Dostálovou a měla na to papír. A trvali jsme na tom, aby hejtmani nám to dali písemně. Takže já mám papír tady od bývalé hejtmanky, že to, co je tam za Karlovarský kraj, dali oni i další primátoři. Ale nešli jsme až do detailu na malé obce, takže pokud
je tam, a my teďka to nebudeme hned jako měnit, pokud je tam něco na změnu, tak nech nám to napíše pan starosta, my to podle toho upravíme, pokud je tam něco navíc, to jako není problém. Tak, děkuji a posuneme se dál. Pan poslanec Munzar bude interpelovat ve věci New Green Deal a připraví se pan poslanec Bartoň. Prosím. Děkuji, pane předsedající. Dobrý den, vážený pane premiére. Takzvaný zelený plán pro Evropu New Green Deal bude znamenat zdražení elektrické energie, tepla, zdražení cestování, zdražení dopravy. Zkrátka se tím zvýší životní náklady domácností, zvýší se tím náklady podniků a bude to stát také ohromné částky státního rozpočtu, tedy to bude stát ohromné částky daňové poplatníky. Vláda České republiky souhlasila s tímto plánem, přestože jste ještě nedávno tvrdil, že podmínkou pro přijetí bude to, aby jaderná energie byla uznána čistým zdrojem a také záruky, že Česká republika může dostavět své jaderné elektrárny. Jaderná energie se nestala čistým zdrojem a žádné záruky, že Evropská komise bude souhlasit s výstavbou, nemáme. V Evropské radě pouze konstatovali, že některé státy mají jadernou energii jako součást svého energetického mixu. Takže výsledkem je toto bezzubé konstatování v Evropské radě a přesto jste s plánem New Green Deal souhlasili. V Evropském parlamentu to dopadlo ještě hůře, protože ten neuznal roli jaderné energetiky jako nízkouhlíkové technologie. Přesto europoslanci za hnutí ANO hlasovali pro přijetí New Green Dealu. Takže já se vás chci zeptat, pane premiére, co získali čeští občané výměnou za váš souhlas se zdražováním energií a zvýšením jejich životních nákladů? Co ve skutečnosti získala vláda České republiky výměnou za tento její souhlas? A zejména, kolik zavedení New Green Dealu bude stát naše hospodářství? Děkuji za vaše odpovědi. Tak, já děkuji za nevyužití času a prosím pana premiéra o odpověď. No, samozřejmě, pane poslanče, to vaše vystoupení je klasicky demagogické. A zeptejte se nějakého jiného premiéra, ale my tam sedíme sami, tak nevím, koho znáte, koho byste se zeptal, že 2 hodiny jsem bojoval za to, že v těch conclusions je tam to jádro a nechtěli to tam. Jo, protože my tam máme blokačné pozice, to znamená, Rakousko to blokovalo a nakonec jsem je přesvědčil. A je to velký úspěch. Poprvé v historii Evropské unie a rady je tam doslova napsáno naše právo postavit jádro. Ano. Evropský parlament nekomentuju. My tam jako Evropský parlament, tam máme 21 poslanců českých, ne? Ty většinou jenom to využívají na to, aby tam bojovali proti Babišovi, tak to vůbec neřeším, jak dopadly evropské volby. Mě to fascinuje o to víc, že díky ODS tady máme ten solární tunel, těch 1000 miliard. Víte, a ono nám to stále žere ten rozpočet, díky vašemu Topolánkovi, kde udělal ten deal na 20 let pro ty solární barony. A ten rozpočet i minulý rok, i tento rok, díky ODS je 30 miliard pryč. Tak já nevím, o čem tady vy mluvíte, o čem mluvíte. My samozřejmě máme, my jsme jednali a já jsem ještě v červnu s polským premiérem, jsme tam navrhli a de facto i prosadili ten 100 miliard euro Transition Fund, z kterého dostaneme peníze, protože jsme jasně argumentovali, že hlavně Polsko a my taky jsme v podstatě máme tady spalování uhlí a to spalování uhlí bychom chtěli jednou ukončit a na to, aby jsme ukončili, potřebujeme to jádro. No, takže já nechápu vůbec, co říkáte. Uhlíková neutralita 2050, samozřejmě to by byla debata dlouho. Otázka je, pokud zelený v Německu a v Rakousku a v Indii nebudou mít takové procenta, jestli ten Green Deal bude takový, jaký je. Já říkám, Evropský parlament je v nějakém složení. Česká republika tam má jenom 21 poslanců a já jsem několikrát vystoupil velice kriticky. A hlavně, aby jsme konečně donutili ty ostatní země, aby snižovali emise. My jako Evropa snižujeme, ostatní navyšují. Ano, takže je tam velká debata,
A v podstatě, pokud jsme tam tak vystupovali, tak tam vystupujeme proto, aby jsme hlavně dostali peníze na ty investice, které my tady potřebujeme. A jsou to samozřejmě velice konkrétní programy. A u nás je to hlavně o vodě. O zadržování vody v krajině, o propojování vodárenských soustav, o dostupnosti vody pro naše lidi, pro občany. To je hlavně největší dopad klimatické změny, sucho. A v tomhle směru tam vystupujeme a samozřejmě jsme kritický vůči elektroautám a vůči atakům proti automobilovému průmyslu, kde jsme samozřejmě významný producent. Takže v tomhle směru určitě tam vystupujeme kriticky a samozřejmě i to vyjednávání je nějaká taktika s cílem získat maximální profit pro Českou republiku a hlavně i pro ten příští rozpočet. Takže je pravda, že a my i kritizujeme, že Evropa mluví jenom o climate change, o změně klimatu a tak dále. Ale my samozřejmě pokoušeme na další věci, takže já zásadně nesouhlasím s tím, co jste řekli. Je to obrovský úspěch, že jsme to tam prosadili. Kvůli tomu jsme tam seděli až nevím, do dvou, že jsem to blokoval a nechtěli to tam dát, to jádro, tak neříkejte, že vy to komentujete, jako že to je. Tak proč to neprosadil někdo před námi? Jo? Proč například Topolánek neprosadil v roce 2009 vaše slavné předsednictví, že nám platí za tranzit elektřiny? Merklová má vrtule na moři a ten proud nedostane do Bavorska, musí jít Českou republiku. A kolik my dostáváme? Téměř nic, drobné. A Rakousko si taky nakoupí elektřinu a jde to cez nás. 15% energie dostávají od nás. A co nám dají? Nic. A my máme jednu z nejlepších vlastně rozvodních sítí v Evropě, do které investujeme 5 miliard ročně. Ano, takže to jsou všechno věci, které jsme my nějak zdědili, ale to jsou věci, kterými my argumentujeme. Takže pro nás nejdůležitější je samozřejmě průmysl náš, zaměstnanost, ale i příroda samozřejmě. A proto to řešíme, ale u nás je to hlavně voda, kůrovec a další věci. Tak, pan poslanec má určitě zájem o doplňující dotaz, prosím. Tak děkuji, pane premiére, za vaši specifickou odpověď, v které jste mě obvinil z demagogie, ale zároveň jste tady říkal, že za soláry může ODS. Když se podíváte na hlasování, které tady bylo ve sněmovně, když se o tom hlasovalo, tak poslanci ODS tehdejší nehlasovali. Proto to se obraťte na vaše partnery koaliční za sociální demokracie. Zároveň mi mrzí, že vás nezajímá podle vašich slov hlasování vašich poslanců o tak důležité věci, jako je New Green Deal. Já samozřejmě oceňuji, že se vláda v některých věcech snaží prosazovat zájmy České republiky, zejména to, co se týká jádra, ale bohužel se to úplně nedaří a my jsme propásli díky váhání vlád, ve kterých jste, byl a který jste, to několika leté váhání o jaderné energetice a dostavbě jaderných elektrárny, tak jsme přišli bohužel o několik let. Takže se chci zopakovat aspoň, kolik to bude stát New Green Deal našeho hospodářství, jaké máme záruky, že bude moct dostavit naši jadernou elektrárnu. Děkuji za vaši odpověď. Děkuji. Prosím o odpověď na doplňující dotaz. Ne, tak na těch solárech jste se podíleli všichni tradiční demokratické strany. Ale ten tunel tam zazděl Topolánek, protože když zlevnili panely, tak to neudělal to, co v Německu. A já vám pošlu můj blog, tam to máte přesně napsaný. A Evropský parlament, prosím vás, já nevím, na co máme, teda já ještě to nás stojí 2 miliardy euro. To je samozřejmě, my máme evropské volby, kde naši lidi je 28%, ale já myslím si, že ty, kteří jsou zvoleni ve sněmovních volbách, ty mají ten hlavní mandát, to je ta Evropská rada a my tam máme 21 lidí. My tam máme 21 lidí a bohužel celá Evropa je fanaticky zelená a těžko já na tom něco změním. Takže nás to stojí hlavně ty vaše soláry, to nás bude stát ještě 300 miliard a toto nás nebude stát nic. Já jsem vybojoval to, aby jsme měli jádro a poprvé to tam je. Tak, další interpelaci přinese pan poslanec Bartoň a to ve věci programu vzdělávání. Prosím, pane poslanče. Děkuji. Vážený pane premiére,
Je to 1,5 roku, co zde při interpelacích jsme rozebírali národní program vzdělávání. Tehdy jsem se ptal, jaký má smysl, že ve školském zákonu je tento národní program vzdělávání uveden, je povinnost vlády ho vypracovat, je povinnost vlády ho předložit sem do Poslanecké sněmovny a do Senátu ke schválení, když žádný ministr školství doteď ho ani nezačal dělat. Vy jste uvedl, že vy zajistíte to, že národní program vzdělávání bude uděláno. Dal jste si termín rok, s rezervou rok a půl. Sám jste uvedl termín do konce roku 2019. Čekal jsem 1,5 roku, rok 2019 je pryč, národní program vzdělávání není, respektive je stále v zákoně. Již 15 let a již 15 let ani nebyl zahájen, že by se třeba z toho zákona vyškrtnul, nebo že by se dokonce i udělal. Takže můj dotaz na vás, jak se díváte na svůj slib, který jste dal před 1,5 rokem? Děkuji za jasný a krátký dotaz a prosím pana premiéra o odpověď. A už jste se ptali plagy, nebo všichni se ptáte jenom mě? My máme i ve vládě vícero ministrů, ne Babiše. Ptal jste se ho a odpověděl vám. Jo, dobrý, no, tak fajn. Tak já jenom zopakuju. Ano, máte pravdu, že před rokem jsem vám sdělil, že Národní program vzdělávání nebyl od svého zakotvení v naší legislativě, to znamená od platnosti současného školského zákona od roku 2004 vytvořen. Žádný z ministrů školství jej od té doby nepředložil. Busková, Kopicová, Kuchtová, Liška, Dobeš, Fiala, dokonce ten už tu není. Například, víte, váš demoblok, Chládek, Valachová, nepředložil. Na důvod, proč tak neučinili, se musíte samozřejmě zeptat jich, jako paní Valachová, ještě poslankyně, nevím, kdo tu ještě, Dobeš, ten tu není, jako, takže pan Fiala, paní Valachová. Oni nejsou náhodou v tom výboru s vámi? Školně asi jo, tak se zkuste je zeptat. No a pan Plaga vám na interpelaci v této věci odpověděl, že potřeba vzniku NPV v podobě, kterou předpokládá školský zákon, je již neaktuální, a to především z důvodu více než 10leté samostatné existence rámcových vzdělávacích programů, dále jen RVP, NPV totiž zřejmě měl předcházet RVP. Tyto však byly dávno před jmenováním této vlády vydány bez tohoto národního programu. Tak vlastně Plaga říká, že to už není aktuální. Dále vám pan ministr Plaga napsal, že k opuštění potřeby tvorby NPV v zákonem zamýšlené podobě došlo k podstatě již tvorbou Národního programu rozvoje vzdělávání v České republice, takzvané Bílé knihy, v roce 2004, a to proto, že Bílá kniha sloužila k určení směřování vzdělávacího systému a definování podoby vzdělávací politiky, čímž nahradila NPV. Co se týká naší vlády, obecné cíle obsahu vzdělávání budou obsaženy v připravované strategii 2030+, k jejíž tvorbě jste byli přizváni. Strategie klade důraz na rozvoj základních gramotností, jako je čtenářská, matematická a přírodovědná, a dále tedy rozvádí cíle vzdělávání obsažené v zákoně, čímž přejímá úlohu NP. Ministerstvo návaznosti na tuto strategii dále usilovně pracuje na revizích RVP, které zahrnou moderní trendy ve vzdělávání a pomohou našemu vzdělávacímu systému připravit žáky lépe na jejich osobní a profesní život. Na tomto místě však musím zdůraznit, že RVP píší odborníci ne ze státní správy, ale zástupci odborné veřejnosti a především zkušení pedagogové, a to ve spolupráci se sociálními partnery, jakými jsou například zaměstnavatele. Takže tato vláda plán strategii v oblasti vzdělávání tvoří a plní. Tvorba NPV by vedla k velmi obecnému dokumentu, který by pouze odrážel východiska RVP a priority strategie 2030+. Z důvodu praxe, kterou v tomto ohledu zavedli předchůdci pana ministra Plagy, je možná na tomto místě uvažovat o změně školského zákona, spočívající ve změně strategických dokumentů, které zákon zmiňuje.
Děkuji. Pan poslanec má zájem o doplňující dotaz, prosím. Děkuji, já jenom upřesním, RVP, rámcové vzdělávací programy, jsou jiný paragraf školského zákona, to bych dohromady nedával. Národní program vzdělávání je paragraf 3. Vlastně z toho vašeho vyjádření si beru, že tu poslední větu, že sice 1,5 roku uběhlo, ale výsledkem je, že raději to z toho školského zákona vyjmeme, aby to tam vůbec nebylo. Jinak rozdíl mezi strategií 2030+, která není nikdo ve školském zákoně, a národním programem vzdělávání je ten, že strategii dělá ministerstvo, ministerstvo rozhoduje o tom, jak bude, zatímco národní program vzdělávání byl určen k tomu, aby se projednal v obou komorách parlamentu, což uznáte, že je úplně něco jiného. Děkuji a prosím pana premiéra o odpověď na doplňující dotaz. Jasně, já rozumím. Právě přišla paní poslankyně Valachová. Tak choďte na kafe, ona vám to vysvětlí. Prosím vás, já řeším koronavír od rána do večera a stále. Jo? Nebudou sem lítat ty Číňani a děláme všechno pro to, aby lidi byli v bezpečí. A teďka jsme mluvili s tím studentem, kterému velvyslanec řeklo, že má jít na letiště v 6, ale řeklo mu to až po 7. Jo? Takže se domluvte a já vám děkuju. Znovu poprosil, abychom se drželi tématu, a nyní pan poslanec Zahradník bude interpelovat ve věci situace na energetickém regulačním úřadu. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo. Vážený pane premiére, energetický regulační úřad je podle energetického zákona důležitým nezávislým regulátorem, jehož činnost má dopady snad do všech oblastí našeho hospodářství. Proto budí velké rozpaky poslední kroky nové rady úřadu, která byla vaší vládou za ne zcela standardních okolností v loňském roce dosazena. Jedná se konkrétně o podivnou systemizaci, kterou nelze nazvat jinak než destrukcí donedávna fungujícího úřadu. Nejenže tato tzv. Systemizace nebyla projednána s odborovou organizací, jak nařizuje zákon, ale nebyla údajně projednána ani s vedoucími pracovníky dotčených útvarů. Tato systemizace byla vaší vládou i přes nezákonný postup schválena, jste tedy spoluviníky vzniklé situace. Ačkoliv princip redukce míst ve státní správě považuji v obecné rovině za správný, neměla by ta redukce vést k paralýze, což v případě energetického regulačního úřadu hrozí. Na úřadě zavládla nejistota a řada dlouhodobých pracovníků sama odchází. Je velmi pravděpodobné, že bude podána řada žalob. Hodláte s kým jako premiér něco udělat, anebo i nadále budete jen nečinně přihlížet dalšímu rozkladu tohoto důležitého úřadu? Děkuji a prosím pana premiéra o odpověď. Takže děkuji za ten dotaz. No, podle energetického zákona stojí v čele ERÚ rada, která má 5 členů. Když si tam byla Vitásková. Nevíte, proč vznikla ta rada? Asi se jich chtěli zbavit, ne? Nebo jak to bylo? To jste asi, znáte to dlouho, já to moc dlouho neznám. Jo, podivná rada je to. Funkční období členů rady je 5 let a každý má jiné období. No, takže my tady máme všechno nezávislé, ale občas jsou tyto lidi v těch radách, nemají ten hlavní cíl páchat dobro pro naše občany a potom to musíme nějak řešit. Takže členy rady a jeho předsedu jmenuje a odvolává vláda na návrh ministra průmyslu a obchodu. Po odvolání dvou členů rady, Ing. Vladimíra Outraty a Ing. Vladimíra Vlka, s účinností od 31. července 2019 a po skončení mandátu předsedy rady Ing. Jana Pokorného byli jmenováni noví členové rady, Ing. Stanislav Trávníček, s účinností od 1. srpna 2019 do 31. července 2024 a byl jmenován předsedou rady od 1. srpna 2019 do 31. července 2022. Petr Kusí s účinností od 1. srpna 2019 do 31. července 2022.
ten byl jmenován za odvolaného Ing. Vladimíra Vlka a Ing. Martina Krčová s účinností od 1. srpna 2019 do 31. července 2021. Takže a další členové rady jsou Ing. Krejcar, Ing. Havel. 15. října 2019 předložila rada návrh systemizace na energetickém regulačním úřadě. Formálním impulzem pro sestavení nové systemizace ERÚ bylo usnesení číslo 783 ze dne 29. listopadu 2018, kterým vláda České republiky uložila ministru vnitra ve spolupráci s ministrem financí připravit do 31. března 2019 harmonogram prací na přípravě systemizace služebních a pracovních míst podle zákona číslo 234/2014 sbírky o státní službě ve znění pozdějších předpisů s účinností k 1. lednu 2020. Původní požadavek ministerstva financí předpokládal snížení početního stavu zaměstnanců ERÚ až o 40 z původních 321 míst, což by představovalo pokles o téměř 12,5%. Teprve díky následnému vyjednávání se podařilo avizovanou redukci omezit na 25 míst, s tím, že systemizaci proběhne důsledně s ohledem na skutečné potřeby regulátora a nepůjde o pouhé formální rušení těch tabulkových míst, která byla toho času neobsazena. Dne 18. listopadu 2019 byl vládou projednán a jejím usnesením číslo 811 schválen návrh systemizace služebních a pracovních míst ERÚ s účinností k 1. lednu 2020 v předloženém znění. 321 míst pro rok 2019 měl ERÚ snížit počet zaměstnanců na 296, přičemž z celkového počtu 25 rušených míst bylo 17 služebních a 8 pracovních. Zásadní změnou navrhované organizační struktuře úřadu bylo její podstatné zeštíhlení a snížení počtu představených a vedoucích zaměstnanců. Před schválenou systemizací pro rok 2020 připadalo na jedného vedoucího pracovníka ERÚ méně než 5 podřízených, zatímco průměrné institucí státní správy měl vedoucí pracovník na starosti přibližně o polovinu podřízených více. V rámci popisovaných opatření bylo zrušeno 20 vedoucích pozic. Rozsáhlá restrukturalizace úřadu se dotkla všech stupňů vedení a všech pracovišť. Případné disproporce mezi rušenými a nově systemizovanými místy napříč lokalitami odrážející potřebu posílit útvary zabývající se regulací a správními řízeními, tedy hlavními činnosti regulátora. Významným motivem restrukturalizace byla také snaha zcelit jednotlivé úseky, neboť územní roztřísenost sekcí, která postupuje až na úroveň odboru, omezuje efektivitu jejich fungování, respektive přispívá k navyšování interní administrativní zátěže úřadu. Popisovaný postup zároveň vysvětluje, proč došlo ke zrušení 65 systemizovaných míst a vytvoření 40 nových. Došlo k vytvoření potřebných nových pozic na úkor těch, které se v měnícím se regulatorním prostředí a ve světlu požadavků sníží celkový počet zaměstnanců staly zbytnými. Po provedené změně systemizace ERÚ s účinností od 1. ledna 2020 je 120 míst systemizováno v Jihlavě, 104 v Praze a 72 v Ostravě. Děkuji. Také děkuji a pan poslanec má zájem o doplňující dotaz, takže prosím. Děkuji, pane místopředsedo. Pane premiére, já jsem se vás popravdě určitě neptal, jak tu destrukci provádíte. Já jsem se vás spíš ptal, zdali jste si vědomi toho, že tady probíhá destrukce toho úřadu, že skutečně takto významný úřad není možné v této době takto likvidovat, když nás čekají poměrně významné energetické problémy. Pokud se uskuteční ta zelená dohoda pro Evropu, pokud budete chtít navýšit podíl obnovitelných zdrojů na oněch 22% do roku 2030, to je za 10 let, tak to s naší energetikou významně pohne. Pohne to s cenotvorbou. Dotkne se to obrovským způsobem cen za elektrickou energii a proti tomu, co se bude dít, bude ten tunel, jak vy říkáte, solární, z kterého nás obvinujete, já s tím nesouhlasím, to bude legrace. Čili proč likvidujete takovýhle úřad, když čas, by mu příslušelo významná role v té budoucí energetické situaci? Prosím. Tak. A prosím o odpověď na doplňující dotaz. Ne, poslanče, ne. Fakt ten váš tunel bude stát 300 miliard, no, do 2030. Ale my nikoho nelikvidujeme. Víte, co mě štve na těch úřadech nezávislých, takzvaných nezávislých? Že my navyšujeme dramaticky důchody. Navyšujeme platy. A tyhle úřady přihlížej ČTU, velká debata, na nejdražší data v Evropě.
Jak to, že pan bývalý předseda ČTÚ nereagoval, když Evropská komise mu napsala dopis, že tady není konkurence na trhu mobilních operátorů? Jak to, že na to nereagoval? Kdo to reguluje? Proč máme tak drahou elektřinu? A pro kdo to dělá, to ERÚ? Já nevím. Ne? To jsou nezávislé úřady. Občas jsou trošku moc závislé. Občas. Víte? Takže my tam potřebujeme poctivé lidi, kteří dělají v prospěch této země, prospěch těchto občanů, protože my máme tady samozřejmě monopoly. Ne? Nevím, jak jste to všechno privatizovali. Voda, plyn je pryč, všechno je pryč. Ne? A potom máme úřad, který má na to dohlížet. No a samozřejmě lidi to potom musí platit. A to nemluvím o tom vašem tunelu samozřejmě. Takže já neříkám, že tyhle úřady mě rozčilují v tom, že zkrátka ty náklady domácnosti stoupají a oni by to měli dělat jako poctivě, na to dohlížet. A proč je tam 5 lidí, já tomu nerozumím. Když jsi tam byl jeden, ale možná vy si to pamatujete, já ne. Děkuji a zřejmě v poslední interpelaci bude pan poslanec Michálek interpelovat ve věci, proč tak často nechodíte do práce. Prosím. Vážený pane předsedo, vysvětlete prosím občanům, proč z 25 termínů písemných interpelací jste přišel sem do poslanecké sněmovny 4x a 21x jste nepřišel, čili vaše docházka na písemné interpelace je na 16%. Kdy konkrétně plánujete dorazit? Chápu, že máte povinnosti v zahraničí, ale na písemných interpelacích se řeší důležité otázky, které trápí občany. Ať už jsou to slevy na jízdném pro invalidy, bydlení, energetická bezpečnost, sociálně vyloučené lokality, příprava na předsednictví Evropské unie nebo duplicitní kontroly, které se tady bohužel nepovedlo probrat, protože jste se nedostavil. Vím, že dneska jste nepřišel podle toho, co jsem viděl, kvůli tomu, že jste byl na stadioně v Litvínově, skvělý hokej, skvělý, ale myslím si, že by to zvládla i paní Dostálová sama nebo s panem Hliniličkou. Byli tam na to dva, takže tu tribunu by zvládli vyjednat sami. Bylo by možné, kdybyste začal chodit na písemné interpelace. Děkuji. Děkuji a prosím pana premiéra ve zbývajícím čase o odpověď. No, tak teďka občané v Litvě vědí, že vy nechcete ten stadion. Oni mají výjimku, než nemůžu hrát extraligu. A ten stadion je důležitější než ty vaše interpelace. Já se ptám, a bylo by dobré, aby občané se zeptali, proč my máme písemní interpelace, abyste tady exhibovali. Co je písemní interpelace? Vy mi dáte interpelaci, já vám na to odpovím a vy samozřejmě jste nespokojené, abyste tady mohl exhibovat. Proto já nechodím na písemné interpelace, ani nebudu chodit. To není moje práce, jo? A já, věřte mi, že pracuju. Já ráno vstávám, to vy ještě spíte. Takže dneska jsem šel do toho Litvínova, ano, abych to tam odřídil. Jo, takže já byl jsem i vyloučeně lokalitě a tak dále, takže já nechápu, nech mi někdo vysvětlí. A my jsme si tady slibovali, že změníme jednací řád, nevím, jestli to pan Vondráček tady, není tady. Tady, že budeme teda, že budeme efektivně pracovat. A vysvětlíte mi, na co je písemní interpelace. Písemní interpelace je, když já panu Michálkovi odpovím písemně a on je nespokojený. A priori je nespokojený. No a potom je ta písemní totální nesmysl. Ne? Nebo já nevím, tak mi řekněte, jsem normálně, nenormální, proč to je? Máme ústní interpelace, já vám tady věnuju, kolik, hodinu a půl, ne? To dvě hodiny. Dvě hodiny. Ne, 14.36, to je hodinu a půl. No, tak vidíte. Víte, kolik je to schůzek, pane poslanče? Strašně moc. Takže my přece souhlasíme společně, že bude klouzavý mandát. Ne? A prosadíme ho. Ne? Tak kdybych byl náhodou ještě ve vládě, tak už sem nebudu moc chodit. Protože moje práce je ve vládě. Tam mám pracovat, já se snažím vám odpovídat, ale vy dobře víte, že ty písemní interpelace je nesmysl. Měli byste to zrušit a radši projednávajte ty zákony. Nedalo by se to nějak jako udělat nějaký zákon, aby nebyly písemní interpelace, protože to je vlastně, jenom znovu opakuju, já vám odpovím a vy na schvál jste nespokojený, abyste mohl tady mluvit a vlastně útočit na toho Babiše, tak já tomu rozumím, ale dobře, tak to je všechno.
Tak, děkuji, dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové, jelikož je 16 hodin 1 minuta, končím interpelace na předsedu vlády České republiky a budeme pokračovat v dalších řádných interpelacích na ministry vlády. Vyzývám pana poslance Ondřeje Profanta, aby přednesl interpelaci na místopředsedu vlády ministra.